Milí přátelé, srdečně vás zdravím, tentokrát ve čtvrtek 22. října. Hle, na pídě i si odměřil mé dny a mé trvání je před tebou jako nic. Jenom pouhý vánek je každý člověk jakkoliv pevně stojící. Je slovo ze Žalmu 39. Ježíš Kristus zničil smrt a světlem jeho evangelia způsobil život a nesmrtelnost. 2. Timoteovi. Těmito slovy ze Starého z Nového zákona je nám jasně dáno, že je to Hospodin, který má ve svých rukou náš život. A taky v současné situaci, kdy žijeme tváří v tvář nemoci, která se nezadržitelně šíří, můžeme, pokud věříme v Hospodina, prožívat pokoj. Protože můžeme vidět, že náš život je skryt v Bohu. A to ať žijeme, či umíráme. Protože ani v životě nás nemůže potkat nic, co by nás od Pána Boha odloučilo, a dokonce ani ve smrti, v té situaci, které se mnoho lidí bojí. A tak i v tento čas, který je náročný, můžeme prožívat to, že Pán Bůh je s námi a že nás jeho ruky nic nevytrhne. A to je naděje, kterou nám nemůže dát nikdo jiný než sám Bůh. Pane Bože náš, radujeme se z toho, že jsi s námi v životě i ve smrti. Děkujeme za to, že se nemusíme bát jít naším životem, protože víme, že ty jsi s námi. A tak dej, ať tato jistota, tato radost nás provází tento den a naplňuje naše srdce pokojem. Prosíme pro Pána Ježíše Krista. Amen. Přeji požehnaný čas dnešního dne.